Ahoj milí děta, mé jméno Buk a já vás vydám u čtvrtého pokračování ze hry Eep. A my se vydáme na tady po schodech dolů, kde jsme minule skončili. Tady to je taký fialový, jiná hudba. Někdo klepe. Je to zamčený. Je tam nějaká díra ve dveří, takže můžeme se kouknout dovnitř. A nic nevidíme. Jaké překvapení. Yeah. Moment, co tady? Obrazy. Uložení. Nějaký pucle. Slyšel jsi někdy o Milk Puzzle? Ne? Jo, takže je to pucle, kde všechny části jsou bílý jako mlíko. Proto Milk Puzzle. Jo, a není na ní žádný obrázek, takže to je mnohem složitější to poskládat, než v obyčejné pucle. Jo, a to chytří lidé to dokážou v pohodě během chvíle sestavit. Jo, že je lepší poskládat si vlastní pucle s obrázkem. Tak to něco máme. A hejbe se to. Tak to jsou nějaký... Zase... Hrcadlo. Zase nemám rád. Každopádně já jdu ještě dolů. Když budu pokračovat, tak přece tady máme ještě nějaký obrazy. Tak. Lezem tam. Oh shit. Dobře, že východ se nám zablokoval, ale ne. Červený tlačítko, zmáčknout. No, to jsme si pomohli. Pecka buku, to z tomu dan dal. Zelený, zmáčknout. Nic. Diary, nějaký deníček. Něco o východu, rychle pryč. Au. Krucina, tak pojďte sem někam, ať můžu odejít. Já nevím, jestli chodí za mnou, nebo to je nějaký random, nějaká ptákovina. No, tak pojďte. No a jsem v řití. Au. To je hajzlové. Au. OK, tak znova. Continue. Že jsem tady uložil. Takže musíme jít asi od konce. Nejspíš. Určitě tady to aktivuje tohodle. Ačkej. Co aktivuje zelený? Tady to, no jasný. Au. Nebyl. Mačknout. Ne. To není fér. Dobře, takže zmáčknout ten prostřední. Tak, ne. Blbej safe. Krucinál, dammit. Konečně, zpátky. Nevěřil bys taky problémy, když nahráte špatný save. Až nevíte, který tlačítko se dostává do benu. Tak rychle. Ne. Sem pojď. Ne, vlastně sem pojď. Tak, tak. A rychle. Pres. A máme otevřeno. Tak, s bohem. A počkej, proč jsem tam vůbec byl? Lol. Tak to jako jsem nemusel ani chodit? No, každopádně to něco je. Jo, tady to se chápu, prostě blokuje chod. Tak ji odsunem. Fuh. A otevřeli jsme dveře a jsme tady, jasný. Co dělá tohle? Něco visí ze stropu, tak zatáhneme? To je všecko, jo.
Tak jo, to je zamknutý. Něco, že... Jo, takže že tam něco můžeme strčit. Ale že netuší co, takže byste se měli podívat okolo, jestli něco nenajdeme. A furt vidíme to samý v zrcadle. Fajn. Zkusíme to pucle. Ne. Ty furt byla ty pupcové. A já se hlavně nemůžu dostat, takže... To ne. A, nějaký nápis. Jaký je název velkého obrazu v Guerta Exhibition, nebo mohlo by to být heslo? Velký obraz s rybou. Viděla jsi ho, Eep? Bylo to jenom jedno slovo. Eep, nespomínáš si? Of the deep. Buď to bylo Realm of the Deep, Abyss of the Deep, anebo Picture of the Deep. Jo, počkej, to byla ta ryba ta nahoře úplně. Tak to bylo myslím Abyss nebo Realm? Realm spíš. Jo, to zní dobře. Jo, tak vyzkoušíme to, a kde použít to heslo? Tak já zkusil tady to, tady ty dveře teda. Let's try, Realm of the Deep. Nic se nestalo. Ne? Počkej, to nějak změnit ještě? Tak moment. Zkusíme Abyss. Jo, to bylo ono, Jo, tak, takže jsme předtím to měli asi špatně. A Abyss je to správně. Tak moment. A to musí být ono. Proheslo. Abyss of the Deep. Oh, nádhera. Tak já ještě valím do pro vás to uložit. Tak. Klik. A rychle zpátky, než se to znovu zamkneme. Tak, co pak tu máme? Prázdná místnost. No jasně, zase neumíme číst. Který zavřela knihu. Jo, načít takovýhle věci, dokud nebude starší. Něco určitě s tím obrazem to bude. Fajn, to bude zrada. Oddělení se. Nějaký. Oh. Co? Světla? Je tady moc velká tma, nic nevidím. Jíp, kde jsi? Jsem tady. To je dobře, že tě slyším. Hlavně tam zůstaň, dobře? Dobře. A to by mohlo být trochu problém. Zapomněl jsem zapalovač. Ne, počkej. Ne, že má zapalovač. Že zapomněla, že má zapalovač takhle. Oh. Stop, no. Help. Co to je? Nevím. Nemyslím si, že tohle je dobrý pro moji psychiku nebo něco takového. Oh. Jo. Upozornění pro všechny návštěvníky. Cože? Jo, že nesmí používat žádný zapalovače a takový podobné věci. No a co se teďka máme dělat, když to byly jediné dveře? Oh. Šlápoty. A tohle tady předtím nebylo. Oh. Sakra jsem se tak, já jsem se zapomněl uložit, sakra. Oh. Takový knockdown. Jsi v pohodě? Počkej. mohla by si být jedna z návštěvníků galerie? Jak jsem myslela, Jsem Gary a tohle holka je Eep. Jsme my! A nemluví, proč ne?
byli jsme v té galerii, ale potom jsme se nějakým způsobem odstli na tomhle ztraceném místě. Takže se obě teďka snažíme najít cestu ven. Hádám, že asi děláš to samé. Jo, jen se hledá někoho, jako jste vy, někoho ztracenýho. Chci se dostat odtud. Já jsem to věděla. Chceš jít s náma? He? No jestli chceš jít s náma, to je jasný, ne? Je to moc nebezpečný jít sám nebo sama. Je tady spousta divných příšer okolo. Si myslím, že by to bylo nejlepší, kdyby si šel s náma, šli jsme všichni společně. Jo, půjdu. Taky rozhodnu to. Ale jaký je tvé jméno? Mary. Dobře, ráda tě poznávám. Jež. Nice to meet you. Sure, nice to meet you too. Thanks. Dobře, hlavně, že je spokojená. Takže máme víc společnosti, to je dobrý. Takže jdeme pokračovat. Jej. Super, já se vrátím a uložím to. A ten první kilogram, ten byl fakt nejlepší, ty jaký srazila. Takový dělo. Tak, a co pak tady máme? Obrázek? Doplní HP, či nepotřebuješ? Jo, už tady je váza. Až bychom možná měli použít. Proč? Fajn, tak to použijeme. No a co jako? Jo, že já i Jeep, já i Gary, že obě dvě máme nějaký ty růže. Mary, máš taky nějakou růži? Jo, mám žlutou. Super. Takže je to pravda. Prostě si ji držte někde bezpečí. A hlavně ji nestraťte. A nikomu ji nedávejte. A... Wow. Cože? Jo, že to... že moje růže je červená. A její růže je žlutá. Já mám ráda žlutou, ale mám taky ráda růžovou. A modrou. Nauč se poslouchat. Přesně tak. Nauč se poslouchat. Tak mám tady další text nějaký. Který z nich to opravdu je? Jako z čeho? Asi dveře. Takže budeme se asi zvolit správně dveře. Mary, už ji tam máme. Zamknu to, no jasně. A vlevo. Odemknu to, dobrý. Je. Yeah. Králičci a králičkové. Je. Yeah. Tu na textu, doufám, že to nemusím číst. Koukneme, přečteme. Červené oči. Jo, že to je takový nepřirozený a podobně. A ona si myslí, tady ta Mary, že je to roztomilý. Co na tomhle tom je roztomilý? Je to roztomilý? Chtěl bych se ochočit. Not sure, nejsem si jistá. What do you mean, not sure? Co ti myslíš? No, dobře. Jo, no, pojďme se z tady toho děsivého místa dostat. Jo, cítím se, jako by se byli sledováni v téhle místnosti. Jo, a... Oh. Prostě o tomhle mluvím. Jo, a dostali jsme violet key z toho. Dobrý, rychle pryč. Takže... Oh. Něco se děje s tím obrazem. Přichází z toho zvuky. Je to, ten zvuk přichází blíž a blíž. Oh. Oh. To není dobrý. Něco vyrostlo ze země. Tohle je špatný. Rychle pryč od toho obrazu. Eve, dávej pozor. Wow. Jste vy dvě v pohodě? To mě vyděsilo. Eve, jsi zraněná? No. Dobře. Jenže tahle věc nám teďka stojí v cestě. Nemůžu se k vám dostat. Možná bych se mohla prosekat.
Počkat, co je tohle? O, oh, ty liány, nebo ne liány. Víte, prostě to zelený, nevím, jak se mu teďka nadává, je prostě udělaný ze šutru, z kamene. Co s tím budeme dělat? Hej, dostali jsme přece klíč od té vedlejší místnosti, že jo? Možná ten klíč otevírá tam ty dveře. Možná by se mohli najít něco, tím jsme se toho zbavili. Můžeme se podívat, nebo měli bychom se podívat? Dobře. Doufám, že budete v pohodě. Radši bych se nerozdělovala. Já taky ne. Proč ne? Budeme hnedka zpátky. Jo, takže stejně asi se nedá nic tím dělat. Ale pokud nic nenajdete, tak běžte hnedka zpátky. Dobře. Okay, let's go. Takže uložit. A jdeme se tam podívat. Fuj, to je místnost. Nějaký papír. Co pak tady je napsáno? Nějaký divný věci tam. Různý nástroje. Jo, je tady něco užitečného. Je tam nějaký nůž, cože? Jo. Pojďme to zkusit. Cože? Just in case. Takže dostali jsme to nebo ne? Ne. WTF? Vypadá to, že fakt není nic to užitečného. Takže pojďme zpátky k Tigery. Oh. To mě vyděsilo. Tak jdem. Aj, počkat. Východ? Jak se to tam mohl dostat? Jak se to mohl posunout? Nebylo to prostě jenom u zdi? Ono se to hejblo íp. No co já s tím udělám? Really? Ani se to nepohne. Škoda. Co budeme dělat íp? Nemůžeme se dostat ven. No řekl bych, že nám zbývá asi jediná věc. Nic jiného nám zbývá, musíme jít tudy. No dobře no. Oh, window. A tam je... Oh. Kulička. Rozplácla se. Tady něco černého se tady rozpláclo. Hello. Oh. Tak se něco tady píšou. Chci si užít trochu zábavy, Eep? Pojď do zábavného světa bez žádných dospělých. Jdeme tam společně. Ty, já. A naši přátelé. Zajímalo by mě, co Gary dělá. Že jsme někde nějaké pozadu. Sakra, co jsem to udělal? Něco se muselo stát. Jeep, Mary, slyšíte mě? To není dobrý. Já viděl, že jsem neměla nechat jít samotný. Co teďka budem dělat? Jo, měla bych jí prozkoumat zpátky tu místnost jednu. Když ji tak strašně nenávidím. A teďka hledáme Gary, která má 10. Oh shit. Takže my jsme z pohledu Jeep a Mary viděli králíčky a ona z jejího pohledu tady vidí tohleto příšerného. Jak se na to dívám, počkej, nebo jak bych to řekl, prostě jak se na to dívám jakkoliv, tak to prostě není roztomilý. Tak proto jí to přidal roztomilý, určitě to byly králíčce, viděla. My tady vidíme nějaký divný příšery, oběšený. Takže hádám, že musíme si prodat všechny ty panenky. Stále nic? Ne? Tak knihovny? Nic? Ale tady nic není. A dá se to odsunout. Proč to nenapadlo už předtím? Tak tam vlezem.
Tak, uložíme to na pozici 2. Tak. Není tady žádný východ. A není proto žádný vysvětlení. Co je tohleto? Ne, zatím to zatáhat nebudeme. A co je tohleto? Jo, takhle, že se to... Jasný. Že přepínáme mezi tím. Mezi Gary a Eep. To je hodně dobrý. Oh. Shit. Au. Tak který z nich to bude? Já to, že se mě srandu. To vypíná tu energii nebo napájení. Už si myslím, že to zpátky nehodím. Jo, takhle. Dobrý, jo. Už jsem tady ztratil 3 srdíčka opět zbytečně. Takže jdeme ještě doprava. Teď to uložíme. Zase na pozici 1. A co je tohle? Podívej se, i můžeme projít. Buď se to můžeme podívat. A nebo přejít přes, tak přejdem. Jdem. Takový zvuk. Něco se v ní žíbe. Radši neodvírat ten box. Jo, ať... Oh. Co tohle to bylo, jako? Počkat. A to bylo v tom, u tý Eep? My jsme ji tam možná mohli dát. Což to schodíme od tohohle? A jo, jí to spadlo semhle. Pecka. Ještě, a tady přece je jeden znak. Ha, nádhera. Tak, uložíme to. Pejdem sem. Oh. Co je paní dělá? Oj, Gary. Nelíbí se mi, že jsem taková sama. Vemně s sebou. Ani nápad. Běž pryč. Oh, ne. Proč si se mnou nepovídáš? Nemám tě ráda. Už jen z principu. Proč mě ignoruješ? Nenávidíš mě? Přesně tak, to jsi uhodla. Tohle je hodně divný. Hej, hraj si se mnou. Vím hodně věcí, nebo vím hodně zábavných věcí, které můžeme dělat. Ne, ne. A mám taky hodně přátel. Představím ti je. Nechci. Ignorace. Budeš tady navždy? To co? A sakra. Jak dlouho mě budeš pronásledovat? Už dost. Jsem zaneprázdněná. A nebudu tvůj přítel. Buď ti můžeme... kopnou vozeď, anebo ji posuneme jenom stranou. Jak ji posuneme hodný. Oh, it's locked. Take me. Že si ji máme vzít. I nápad. Tady se můžeme se prohodit. Ha, super, tady si můžeme uložit. Tak si prohodíme, ne? Zase. Jo. Ty zvuky, to je krutý. Co je tohleto? Dlouhá chodba. Hej, můžu se něco zeptat? Jo, tak Gary je ten, já myslím, že to je ta. Tak je to, počkej. Fakt vypadá jak ženská, Gary celou dobu je chlap. Lol. Ne, není. Takže to je tata, je někdo jiný. Jasný. Je tvoje mamka milá nebo hodná? A pěkná a všecko možný. Ne, pokud není naštvaná. Jo, je. Takhle. To je dobrý. Chtěla bys si vidět svoje rodiče zase? Já bych se taky chtěla dostat tam. K ním. Ježi, co? A co když jenom my dvě se dostaneme odsud? Co se potom bude dít? Hmm.
Jo, kdyby mohli odejít jenom dvě, tak co? Radši bych odešel s Gary, s Mary. A nebo bych ubytovala sebe. Radši bych odešel s Gary. Asi jsem ji nasral. Jo, prostě ať slíbím, že to, že se jdem společně dostanem ven. Oh, co je tohle zase? Uložit. Oh, zdravím. Zajímavé je, jestli to má nějaký tělo. Dáma bez jejího deštníku. Proč ne, že jo? Nic se na stole, dostali jsme triky. Dobře. Mám klíček nějaký. Fisherman. Tak jo, rybář. Ale nikdo tam není. Blbý, no. Zamčeno, tam je teleport, dobrý. A tady si můžeme doplnit HPčka. Co pak je tady? Nevím co. Co je tohle? Taky nevím co. Dobrý, se mi začíná docela pěkně. Co je tohle za místo? Není tady žádná barva. Jo, a na tom obrázku je duha. Prostě na to, že tady žádná není. Tak ještě koukneme sem dle. Počkat, co je tady? Kůže a nevím co, neznám tohle slovo. A tady je taky zamčený. Co to je, můžeme tam dát jméno? Co je tohleto? Heavenly Thread, obavy, anebo Night. Podle mě to bude ten Night. Super. Tak tam lezem. A jo, nějaký trezor. Jo, buď tam můžeme strčit prst, což bych asi nedělal, nebo použít triky. Triky, dobrý, to jsme udělali, a? Co se stalo? Něco se odemklo. G-page. Ježišmarja, nic nečí, jdem pryč. Tak moment, nic se tam odemklo a jediný zamknutý dveře byly tyhle, že jo? Ne? Nic se tam odemklo. Tady nic. Fajn, tak jdeme zpátky za Gary. Hello. Zamknu to. A je tam nějaký chlad z toho. Fishing hook. Jako nějaký rybářský háček nebo tak něco. Tady jsou ty obvory. Oh. Co je tohleto za místnost? Neměl bych tady zůstávat dlouho. Možná kratší do pryč. Tak. Jo, tady. Marvelous Night. Jasně, to byla ta hádanka nahoře. Nic jsme to nepotřebovali, jsme jenom vydedukovali. Tak, a co je tohle? Něčí z knihy nebo tak něco? Počkat. Nic. Potřebovali se... Tamhle nic, co je? Mělo by to jít pohnout, ale já to nedokážu. Proč? Ještě to prostřední, sakra. Nejsem si jistá, co to znamená. Dobře. Voko. Nic nám to neřekl, bomba. Počkej. Nic a... Nic. Doufám, že Eve a Mary jsou v pořádku. Jdem. Tak ještě jedné dveře tu máme. Co je tohle? Se sbíráním 7 míčků barvy, nebo... potom bude místnost obarvena. A tvůj most bude vytvořen. Míčky barvy? Nebo kuličky, nebo něco? Zajímavě, co to je. No jestli, takže když se dáme 7 kuliček té barvy, tak... Máme první, žlutá. Zmizela. Takže máme první, a když uděláme všech 7, jo, je tady.
Tak sám nahoře vytvoříte most s klíčem. Jo, budu každý s tebou. Můj domov je tady kousek. Pěš, pryč. Teď to je zamknutý. Tak počkej, ještě skočíme nahoru. Co bychom tady mohli udělat? Zamknu to. Přijde ještě něco s těma hlavama se šlo dělat. Já to uložím. Tady šlo udělat něco. Ne. Schodí ze stolu. Ale můžeš to rozbít. Schodit. Au. Tak jsme to rozbili. Počkej. Což to porozbíjíme? Oh. Dobrý, tak teďka já sám čudí z toho, z podlahy. Schodit. Au. No, a to jako jsme udělali, to je všecko? Oh. Ale už tady máme toho rybáře. To je peckový. Sice mám už jen 3 hápka, ale to mě nevadí. A ty hlavy tady docela jako znervozňujou. No každopádně už to necháme na příště, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jenom nezapomeňte dát like nebo nějaký pěkný komentář a našli také naše webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se nějakého dalšího videa, takže mějte se pěkně a zatím ahoj.